Dobrý den. Česká cyklistika, myslím si, může považovat rok 2015 za vydařený, získala celou řadu úspěchů a jeden unikátní úspěch. A mimo jiné i o něm si dnes budeme povídat. Povídat si budeme s předsedou Českého svazu cyklistiky Marianem Štětinou. Dobrý den. Dobrý den. A právě s mužem, který na tenhle unikátní úspěch taky dosáhl, Jiřím Janoškem. Dobrý den. Dobrý poledne. A já bych měl teď říct, co to je za úspěch, protože teď nechám stranou, k těm se vrátíme, vaše medaile, které jste na to získal. Ale vy jste byl vyhlášen jako nejlepší evropský juniorský sportovec roku 2015. Co pro vás vlastně znamená to, že jste najednou vyhlášen jako nejlepší evropská sportovní naděje? Pro mě to znamená hodně. Vlastně jsem vlastně junior a můžu říct, že to je pro mě asi životní úspěch v juniorech, co jsem mohl dokázat. A co tak pamatuju, asi možná to je historicky nejlepší úspěch, co vlastně mohlo být. Za žádný český sportovec zatím na tenhle titul nedosáhl, co třeba to znamená pro vás jako pro předsedu svazu, když má takhle šikovného a nadějného juniora. Tak obrovskou radost a přesně to, co říkáte, myslím si, že je to první sportovec z České republiky, který takovýto významný úspěch získal a je to ocenění práce jak Jirky, tak samozřejmě jeho trenéra a celého klubu Dukla Brno. Tak samozřejmě tohle byl titul, o kterém už jste nemohl tak moc to ovlivnit, jak se rozhodnou. Vy jste se stal juniorským mistrem světa v pevném kilometru, královská disciplína dráhářská. Máte dvě další stříbrné medaile z juniorských šampionátů, stříbro z mistrovství Evropy juniorů. Tam jste proto něco udělat musel. Prožíváte vůbec nějakým způsobem i to, třeba když se, protože vás bylo několik kandidátů na tuhle cenu, prožíval jste vůbec nějak to hlasování, to, jestli se stanete tím juniorským sportovcem Evropy? Vůbec, já jsem to vůbec neprožíval, jsem se dozvěděl, že jsem vlastně potom už mezi pěti nejlepšíma, tak jsem si říkal, ty brděl, co se děje, a potom šlo na samotné vyhlášení a tam slyším Jiří Janoše, jak jsem se rozzářil a že jsem si pro cenu. Navíc jste si šel pro cenu při zasedání evropských olympijských výborů, kde byly obrovské sportovní legendy, protože ono, ta funkcionářská a ta sportovní část je velmi propojená. Je to třeba pro vás něčím jiné? Bylo to jiné oproti klasickým vyhlášením. To vlastně bylo v rámci nějaké společenské večeře. Vždycky vlastně mezi jídlem byla nějaká doprovodná akce. Všichni společně navečeřeli a bylo to příjemné opravdu. Říkáte, že tohle jste moc neprožíval. Jak jste prožíval ty svoje medaile? Byl jste tam aspoň nervózní? Nervózní. Já měl jsem nějak v průběhu sezóny nějak dobré výsledky. Vlastně, když bylo mistrovství Evropy, tak tam jsem byl trošku nervózní, protože jsem vlastně potřeboval nějakou medaili. Ale jak bylo to mistrovství světa, tak tam už to nějak upadlo a tam už jsem závodil s jednou čistou hlavou. Jedna věc, pevný kilometr, to je taky trošku specifická disciplína, protože vy dojedete a vlastně čekáte, teď se to rovná do pořadí, jak prožíváte tyhle chvíle, když vlastně máte výsledek. Je to třeba tak, že si řeknete, na tohle bych chtěl zajet a když zajedu tenhle čas, tak budu spokojený a pak ať už se ty ostatní předvedou. Vlastně já jsem startoval jako poslední, jelikož jsem vlastně byl obhájce, tak jsem startoval poslední. Trošku mě možná mohlo rozstylovat, nebo trošku mě rozstylovalo, že tam vlastně jsem viděl na tabuli časy. Ale nějak jsem se na to nějak nechtěl zaměřovat, jenom vlastně jsem se chtěl zaměřit na svůj výkon, který se vlastně se pak povedlo vlastně dát do toho všeho a nakonec to tak vyšlo. Tak vás určitě těší to, že i Česká dráha je zase letos úspěšná a nejenom Jirka, i když klobouk dolů, protože tohle byly opravdu úžasné výkony, nejenom jako předsedu Českého svazu, ale také jako předsedu dráhové komise UCI. Jak je vůbec možné, že Česká dráha je pořád úspěšná, přestože u nás je čím dál tím méně kde jezdit? Já si myslím, že je to obrovskou šikovností a pílí našich trenérů a našich závodníků. Nedávno jsem se s jedním naším panem ministrem o tom bavil a řekl jsem, že vlastně čím horší výsledky naši závodníci, teda čím lepší výsledky naši závodníci mají, tím horší podmínky k tréninku, jak si mají, a že bychom opravdu velmi potřebovali výstavbu nové dráhy v České republice, protože těmi dráhami, které v České republice máme, tak si myslím, že jsme zůstali stát v těch 80. letech minulého století. A trošku se nám rozpadla ta 80. leta, bych řekl já. A velmi se nám rozpadají a prostě moderní 250-metrový dřevěný velodrom v České republice nemáme. Kluci trénují v takových podmínkách,
myslím si, že je to srovnatelné s Martinou Sáblíkovou v rychlobruslení a snažíme se udělat všechno pro to, abychom zpět do České republiky tu dráhovou cyklistiku v té nejvyšší podobě vrátili. Snažíme se, abychom získali evropské šampionáty. Máme šanci získat i světový šampionát, ale k tomu všemu je potřebné tam jedna maličkost a to je ten zakrytý dřevěný velodrom. No tak ono asi je jasné, s jakým ministrem, když dráhaři jsou Dukla Brno. Možná je tam trošku to vojenské těžko na cvičišti, lehko na bojišti, to říkal Suvorov kdysi. Každopádně, jak velký je to pro vás handicap, to, že u nás vlastně chybí špičková dráha? To znamená, vy, když trénujete, tak v Brně na oválu, který přesně v 80. letech byl moderní, ale tahle doba už je dávno pryč, pak Praze nafukovačka v Motole, což je spíš takové nouzové řešení. Krásné, ale taky to není na velké závodění. Takže vlastně my trénujeme v Brně, tam vlastně dráha má 400 metrů, ale jak jsme tady už zmínili, oficiální závody se konají na vlastně 250 metrové dráze a závodníci vlastně každý, nebo ne každý stát má tu dráhu, může na ní trénovat a tam se vlastně potom, co tak hlavní je, tak se tam volí taktika, no. A nemáme dráhu, nejsou ty oficiální parametry, takže se nemůžeme tolik podřít těm tréninkům, jakým bychom vlastně potřebovali. Kam jezdíte trénovat na 250? Do Vídně, jezdíme do Vídně. Pořád to funguje? Ano, pořád to funguje ve Vídni, no akorát dneska tam jsou prchlíci, tak občas se tam vidíme, takový zpestření, no. Zas možná na druhou stranu, vy jste zvyklí na těch 400 metrů, takže pak vám to přijde trošku kratší na té 250 metrů, ne, to si dělám legraci, tam je to samozřejmě trošku něco jiného. Já ještě k tomu vašemu dotazu dodám, já jsem byl v té době, kdy Jirka získal to ocenění nejlepšího evropského sportovce, tak v tu chvíli jsem byl v Malajzii na mistrovství světa v sálové cyklistice jako představitel Světové cyklistické federace a v okamžiku, kdy se mí kolegové z těch ostatních svazů dozvěděli, zahraničních cyklistických svazů dozvěděli ten výsledek, tak mě přišli gratulovat a zaprvé oni to považují, že je to ocenění cyklistiky, takže byli i rádi a za druhé přesně to, co jste vyřekl, že prostě oceňují, že v těch podmínkách, které jak si ti naši dráhoví cyklisté nemají, tak jsou schopni získávat tak fantastická umístění. A já si myslím, že to je opravdu obrovské ocenění těch závodníků a trenérů, kteří v těch našich podmínkách prostě jsou schopni získávat tituly mistrů Evropy či mistrů světa. Tak doufám, že Jirka nespěchne, ale on by neměl, protože už tohle není jeho první úspěch a jeho první ocenění, ale skutečně cyklistika, to je vlastně klasický olympijský sport, jeden z nejrozšířenějších sportů na světě. Takže skutečně být na špičce v cyklistice, to už něco znamená. Tam ta konkurence je obrovská, ale není to jediný úspěch. Česká cyklistika nestojí a nepadá s juniorským mistrem světa. Jak jste spokojen s cyklistikou, českou cyklistikou v roce 2015? Tak co se týče reprezentace, tak si myslím, že ty výsledky, které v letošním roce jsme měli, já tvrdím, že poslední 2-3 roky jsou taková ta zlatá éra české cyklistiky, protože opravdu, ať si vezmeme mistra Evropy v olympijské disciplíně Pavla Kelemena, nebo výsledky našich silničářů, bronzová medaile Ondra Cinka, s tím, že dvojice Jarda Kulhavý, Ondra Cink, to je prostě ta světová extra třída v horských kolech i v dalších disciplínách, tak já si myslím, že na to, co česká cyklistika jak si představuje v té světové cyklistice, tak opravdu patříme mezi prvních 10 zemí na světě zcela určitě. Což mě tak přináší takovou otázku na příští rok, protože než se k tomu roku 2016 dostaneme naplno, tak možná taková drobnička. Jak vy plánujete rok 2016, protože má taky docela jeden zajímavý cyklistický vrchol v podobě olympijských her. Vlastně, toužíte a sníte o tom startovat v Riu? Je to olympiáda, ale vlastně mě se to bohužel netýká, protože vlastně na olympiádu běží u nás v dráhové cyklistice běží dvouletá kvalifikace předem. To znamená, že vlastně by se muselo běžet závody a vyjíždět si body. A takže tu olympiádu nestihnu, dobře si vede vlastně Pavel Kelemen. A mým takovým dalším snem je ta olympiáda v roce 2020. Už budete trénovat na nové dráze, to bude hezké, bude v České republice krásná nová dráha, to bude parádní. Ne, ale pojďme zpátky k tomu roku 2015, pojďme
těch úspěchů skutečně je celá řada a hlavně i napříč disciplínami. Není to tak, že by táhli všechno třeba jenom dráhaři, nebo sálová cyklistika, nebo horská kola. Silnice, taky velmi úspěšná česká reprezentace, nebo český tým. Tak poprvé jsme mohli nastoupit na mistrovství světa v plném počtu 9 závodníků. Využili jsme 7 míst po konzultaci s reprezentačním trenérem a myslím si, že těch 7 lidí, kteří reprezentovali Českou republiku na mistrovství světa v americkém Richmondu, tak jeden vedle druhého si myslím, že patří opravdu do té světové špičky. Já, když si vzpomeneme pár let zpět, jak vypadala česká silniční cyklistika a jak vypadá dneska, tak si myslím, že to prostě nejde vůbec srovnávat. Když zase hovořím se svými zahraničními kolegy a ptají se mě, kolik závodníků máme v těch elitních World Tour týmech, tak když jim řeknu, že bohužel jenom 4, tak když ty 4 vyjmenuju, tak vždycky je úsměv a říkají, no tak ty 4 bychom chtěli taky mít. Není to špatná 4. Není to vůbec špatná 4. Když tomu přidám ještě ty další závodníky, kteří jsou v těch pro kontinentálních týmech, tak říkají, že i tyto závodníky by všechny brali a opravdu jsou to předsedové svazu z těch nejvyhlášenějších cyklistických zemí. Takže myslím si, že silnice v České republice v tuto chvíli to je to top, který v Evropě a ve světě prostě můžeme nabídnout. Což mě přivádí na další otázku, protože ono ve světě už taky, tak jak jeden čas bylo to striktní dělení, tak se zase začínají prolínat a ty přestupy mezi disciplínami nejsou tak úplně neobvyklé. Jak vy a třeba silnice nebo jiné cyklistické disciplíny? Už se mi to na to pár lidí ptalo, ale jelikož, nebo co, když se člověku daří v něčem, tak v to rád dělají nadále. A já dal jsem si vlastně nějaký cíl, tu olympiádu, takže vlastně bych k tomu chtěl nějak směřovat a na to se vlastně nějak dlouhodobě připravit. Co se vám líbí na dráhové cyklistice nejvíc? Tak asi určitě rychlost, dráha. Oproti silniční jasně je to podle mě to více takový zajímavější. Když třeba je ten sprint, tak máte tam 3 kola a v posledním 200 metrech se jede až 70 km rychlostí. Říkám, že na silnici taky. Ale z pohoda diváka si myslím, že ta dráhová cyklistika může být trošku zajímavější, že tam je nějaký to napětí a výbušnost síla. A vidí všechno. Tak zase myslím si, že někteří cyklisté, kteří jezdí silniční závody, by nesouhlasili, řekli by, že naopak tady je všechno pryč za pár minut, kdežto těch 4-5 hodin nějakého závodu je zase jiné kouzlo. Ono vůbec v tomhle je asi kouzlo celé cyklistiky, že tam si každý může najít to své, protože těch cyklistických disciplín je dneska tolik, že to vydá v podstatě pro každého, od BMX, což je taky specifická disciplína, která má své zastánce, své fanoušky, až řekněme třeba k dráze nebo k silniční cyklistice. Já jsem na červnové schůzi vedení Světové federace zmínil, že jsme pořádali v České republice první závody elektrokol. Pan prezident UCI se velmi zděsil a řekl, a jestli v tom, jak si míní i další státy pokračovat, jestli máme opět novou cyklistickou disciplínu s úsměvem. Já si myslím, že opravdu cyklistika je prostě jeden z nejrozšířenějších sportů. Myslím si, že na rekreační úrovni spolu s během absolutně nejrozšířenější rekreační sport na světě. A v té vrcholové podobě si myslím, že opravdu královna je silniční cyklistika, ale každý z těch odvětví té cyklistiky má své příznivce, má své světadíly, které jaksi jej preferují. BMX je nesmírně populární v Austrálii, Jižní a Severní Americe například a tak dále. Ale musím říct, že pokud vezmu dráhovou cyklistiku, tak opravdu sprinteři, to je ta top klasa mezi těmi dráhaři a závody sprinterů, tak to prostě celá ta hala se na ně těší a je to vyvrcholení